Krásný dobrý ráno, já vás dneska trošku netradičně vítám u novýho vlogu. Dneska je pátek 11. září, je právě 10 hodin ráno a já se akorát chystám dělat si snídani. Jak asi můžete vidět, tak jsem akorát vylezla ze sprchy, nejsem nahá, mám tady tento bezramínek. A myla jsem si hlavu, holila jsem si každou část těla, dávala jsem si teďka skincare, nebo dávám se můj skincare a došlo mi, že jsem ještě dneska neudělala začátek vlogu. Ráno jsem cvičila jogu, teďka jsem pár dní necvičila podle mojí yoga gang výzvy, takže jsem doháněla asi 4 dny, takže jsem totálně vyřízená. No a rozhodla jsem se, že bych dneska mohla začít vlogovat, protože tenhle ten víkend jdu asi po měsíci k našim do jižních Čech, ale vlastně v sobotu se chystám do Lince, do Rakouska. Jestli to nevíte, tak já jsem v Linci asi 3 roky bydlela a vlastně loni jsem se přestěhovala zpátky do Česka a nebyla jsem tam od loňského srpna. Nebo jakoby byla jsem tam vlastně v jednom obchoďáku, ale jako v centru města jsem nebyla prostě rok a strašně mi to chybí. Takže tam jedeme a jedeme tam teda s mým klukem. A vlastně ani nevím, jestli ho možná v tomhle vlogu představím nebo ne. Uvidím, jestli bude chtít, abych ho natáčela nebo ne, to se ho musím zeptat. Teďka tady čekám na moji kamarádku Áďu, která má přijít. A měli jsme dneska ráno natáčet nějaký recepty, který jsem vám chtěla dát do tohohle videa. Měly to být recepty s Goodlockem, který je vlastně jeden z partnerů právě tý Yoga Gang Challenge, ale protože mi pořád ty věci nepřišly, tak nevím, jestli to dneska zvládnem, tak jako doufám, že to přijde tak do hodinky, protože jinak nevím, jak to jako uděláme, takže jsem zvědavá. Nicméně teď se jdu teda dělat snídaní, nějak si smiju ten obličej a ozvu se vám, až tady bude Áďa. Tak, krásný odpoledne, já jsem úplně nic nenatočila, protože jsme nakonec ani nic natáčeli s Áďou, ale jenom jsme si povídali. Ona potom odjela a já jsem potom řešila doteďka v podstatě jedny problémy, které jsme měli s podcastem. Jenom jsem si udělala oběd a teďka už teda jsem zabalená a akorát razím na autobus, že teda chci koupit kafe a jedeme k našim rodičům, takže jsem prostě nic nenatáčela, ale chtěla jsem dát takový update, takže teďka beru Edu, beru si věci a razíme na Knížecí, odkud jedu. Takže krásný dobrý ráno, dneska už tady máme sobotu a teďka jsme se akorát probudili u nás na hotelu a míříme na snídani. A Honza už má hlad, takže musíme jít, nebo bude nevedlej. Já jsem tě hrozil. Jsi mi hrozil? Jo. Takže my jsme akorát dorazili do Lince a je to hrozně zvláštní tady zase být po tom roce, když jsem tady předtím byla 3 roky prostě furt. Takže my jsme si teďka dali kafe. My jsme si teďka dali kafe v Café Ládnu a schválně mějte vědět, jestli někdo sledujete tak dlouho, že si pamatujete, že jsem tam chodila furt, když jsem tady bydlela v Linci. A jdeme teďka na Schlossberg, což je vlastně taková, to není zřícenina, no vlastně jo, je to zřícenina takového zámku nebo hradu nebo co to je. Ale je tam strašně hezký výhled na Linz, takže jdeme ještě o kousek výš. Tady to je Schlossberg. Schlossberg by mohl být takový tip pro vás, pokud někdy do Lince vyrazíte, protože je tam hrozně krásný a hlavně máte výhled na celé město. A další super tip je Sandburg, což je taková písečná pláž nebo spíš bar uprostřed města a je to skvělý místo na drink. Takže jsme si teďka zašli na oběd do Vapiana a už je asi půl druhý, ale je půl druhý. Bude půl druhý, ale my jsme hrozně dlouho neměli hlad, takže jíme až teďka. Tak dobrou chuť. Takže my už jsme teďka po obědě a teďka jsme se tady asi 20 minut fotili a snažili jsme se najít nějaký dobrý místo, kam bychom mohli dát na samospouš. Jako něco jsme fotili, ale zároveň jsme potkali i nějakého kluka, který je prej fotograf a zeptali jsme se ho, jestli by nás vyfotil. A ty fotky jsou podle mě horší, než ty jsme fotili sami. Takže jestli tady někdo máte tip na to, jak se fotit, když jste někde spolu dva lidi a chcete fotku spolu, tak mi prostě napište do komentáře, protože myslím, že ho budeme potřebovat na příště. A ty komentáře si potom spolu přečteme. Jo, před spaním. Tak my už jsme dorazili domů a jsme teďka tady u nás na Lipně a vzali jsme si motorový člun. Takže se teďka jdeme koupat. Užíváš si to? Užívám si to moc. Je to super. Kapitán.
When you grow up, you'll be fine. I know you've got questions on your mind. Life is gonna happen. Vyšel benzín, no? Tak krásný dobrý ráno, dneska už tady máme neděli a je už asi 11:30 nebo 11:00 tak nějak a my teďka akorát míříme do Českého Krumlova, kde dneska ještě budeme odpoledne a ráno jsme akorát byli na snídani a teď jsme se byli projít ještě s Edou tady kolem vody a do lesa a teďka teda razíme do Krumlova, protože on za nikdy nebyl ani tam a možná víte, že o tom tuč jsem, takže to tam vzdám jako svý boty, tak to tam chci ukázat. Got me under lock and key, but I don't wanna be free when I'm next to you. You're like honey to a bee, I go crazy for the sweet when I'm next to you, girl. Tak nevím jak. Už je teďka 5 hodin a my teďka už sedíme ve vlaku a jedeme do Prahy. Já se fakt strašně těším domů, ale zároveň i ne. No. Moc nevím, co mám říkat. Vystihla jsi to dokonale. Já vím, já jsem strašně šikovná. Jo, a zapomněl jsem jenom dodat, že jsi šikovná. Ono je na mě strašně hodný. Krásné dobré ráno a já vás moc vítám u pokračování tohohle vlogu. Dneska už tady máme pondělí 14.9. A já už jsem teda zpátky doma v Praze. Je teďka asi 8 nebo 9 hodin. Dneska jsem ráno vstala. Vypila jsem si kafe, naplánovala jsem si týden, byla jsem s Edou venku a teďka se chystám si udělat snídani a po snídani se chystám si zacvičit, ne, ještě půjdu na poštu, možná když to budu stíhat, tak se zajdu ještě i na nákup a potom se zacvičím a pak se vrhnu na dnešní práci, protože dneska toho mám hodně, co musím udělat a večer mě čeká yoga a potom asi přijde Honza a budem nějak spolu, takže takový jsou moje dnešní plány. No a mě teďka úplně náhodou přišel překvápkovej balík od Actinu. Zrovna jsem stála s Adou před domem, když přišel DPD týpeček, že první má balíček. A já vím, že by mělo přijít nějaký překvápko, že to jsou nějaký novinky, který tenhle ten týden, myslím, Actin releaseuje. Ale nevím, co přesně to je, už si to nepamatuju. No, oni mi to asi ani nenapsali, ale myslím si, že v době, kdy vychází tenhle ten vlog, tak ty věci už budou všechny venku. Já si to prostě to ještě zkontroluji, abych vám neprozradila něco, co ještě není jako ofiko venku, ale jsem na to strašně zvědavá. No tak já už teda ale vím, o co jde. Terryho Danová vydala spolu s Actinem svoje vlastní ořechové máslo, tak to je úplně úžasný. Je to teda příchuť Chocolate Chip Cookie Dough, dostala jsem tady k tomu tuhle tu krásnou cedulku. A je na ní napsáno, moje vysněná příchuť Not a Guilty Pleasure and Obsese. Spolu s Actinem jsem vytvořila ořechové máslo, o které jsem sněla už pár let. Sušenkové těsto z kousky čokolády. Jí se dá po lžičkách za syrova a ještě je protilovíš i výživnější než to klasické. Sen. Tak dobro. Je vegan, refined sugar free and delicious. No tak to se zrá. Tak to si hnedka teďka prdnu do kaše nebo do jogurtu. Ještě jsem se úplně nerozhodla, co z toho si udělám, protože tady toho moc nemám. Ale teda moc tedy gratuluju, tohle je právě božsky a já se těším, až to dneska ochutnám. A vy to určitě taky musíte zkusit, protože to zní naprosto. A já vám řeknu teďka, jak to chutná. Takže takhle vypadá moje dnešní snídaně. Vím, že to vypadá dost zvláštně, ale je to normálně ovesná kaše s proteinem, mraženým ovocem, nahoře mám lněný a ne, blbost, konopný a chia semínka, kokos.
tady mám to máslo a čekankovej syrup. A chtěla bych jenom říct, že už jsem to máslo ochutnávala a je výborný. Takže vám ho určitě nalenkou dal do popisku a musíte ho vyzkoušet, protože to prostě nechutná absolutně jako něco zdravého. Fakt to chutná úplně prostě jako cookie dough a je to skvělý. A fakt se to Monstery a Actinu povedlo. Takže jestli slyšíte nějaký divný zvuky, tak jeden divný zvuk je Eda, který pije, ale prostě nepije jako normální stvoření, pije takhle. A druhý mi tady tiká trouba, kterou se nahřívám, protože jsem se akorát vrátila z nákupu, je už skoro půl třetí a já jsem ještě neobědvala nic, jenom jsem se zacvičila, musela jsem se umýt, oblíct, vyrazila jsem na tu poštu, přinesla jsem si balíček, pak jsem vyrazila na nákup, nakoupila jsem, přinesla jsem si nákup a teď se teda chystám ukázat vám pár zdravých tipů na snídaně a bude to vlastně s Good Lockem. Pokud nevíte, co je to Good Lock, tak Good Lock je právě jedním z partnerů Yoga Gang September Challenge, o který jsem vám už říkala několikrát a já mám hrozně tuto službu ráda. Je to vlastně služba, kde si můžete objednat smutíčko nebo nějaký ginger shot nebo třeba nějaký juice a nechat si ho kurýrem dovést až k vám domů, do práce, kamkoliv, kam budete chtít. Funguje to vlastně tak, že když si to objednáte, myslím si, že do půlnoci předchozího dne, než to budete chtít dovést, tak ten další den dopoledne vám to vlastně doručí. Vy si můžete vybrat přesně i čas a kam to budete chtít. Já vím, že tady tuto službu jsem strašně využívala vždycky, když jsem byla nemocná. A pokud jste z Prahy, tak je to vážně super. No a já se teďka vrhnu na to vaření. Už mám hlad, takže se těším, až to pak budu moc všechno sníst. Ještě než začnu, tak jsem si řekla, že bych mohla posilnit svou imunitu, když formulo o tom, jak jsem byla nemocná a nemůžu kvůli tomu dost cvičit. A zkusím tady tenhle ten plamenomet, což je teda shot, který je ze 40% grepu, 40% pomeranče, 19% zázvoru a 1% chili. Takže to zní opravdu hodně výživně a výživně. Tak tohle by ze mě vyhnalo i démona. Jako první jsem se rozhodla dělat domácí granolu a přesný recept najdete na mém fitness Instagramu, já vám ho nalinkuju dolů do popisku, ale budete k tomu potřebovat jenom ořechový máslo, čikankový nebo javorový syrup, nebo klidně i med, pokud nejste vegani, a z kořici nebo nějaký perníkový koření, všechno to promícháte, potom tam dáte ořechy, ovesní vločky a prostě vlastně semínka, kokosový čipsy, cokoliv, na co máte chuť a co máte rádi. Pokud tam budete chtít dávat třeba rozinky, tak je tam jenom nedávejte, když to dáváte pec, ale až potom pečení. Všechno to zamícháte a tady to doporučuji dělat rukama, protože je to trochu těžké to pořádně promíchat lžící. Plech vyložíte pečícím papírem a pak to na to prostě vyklopíte a tady je hrozně důležitý tu granolu lžící nebo vařečkou jakoby splácnout k sobě, pokud chcete, aby se vytvořily takový ty jakoby kousíčky, větší kousíčky a nebylo to jako jednotlivě, což já mám třeba hrozně ráda, protože to ráda jim jenom i tak a tako to je potom hrozně jednoduchý. Ty další recepty jsem se rozhodla vám neukazovat úplně jednotlivě, protože jsem dělala fakt jednoduchý recepty, jako je třeba avokádový toast, nebo smoothie bowl, anebo zmrzlinu, ale pokud by vás to zajímalo, tak víc detailnější recepty najdete na mém Instagramu, takže ten budete mít samozřejmě nalinkovaný kde jinde než v popisku. Pokud byste se chtěli do Good Lock výzvy zapojit taky, tak stačí vytvořit nějaký podobný recepty, kde použijete nějaký smoothie nebo šťávy a můžete na konci tohohle týdne vyhrát balíček právě od Good Locku, který vám přivezou až domů, takže na to jim určitě neváhejte, pokud by vás to zajímá. Já klasicky ochutnám, začnu tady s tímhle s tím malým berlínem, což je pražená káva z Kostariky. Bože, to je strašně dobrý. Pokud milujete filtrovanou kávu, 100% doporučuju. No a poslední recept, který jsem dělala, byl tady z tohohle superfood mixu. Pražený mandle, maliny, jahody, banán, rajské jabko, libeček, sůl, pepř a voda. A jak se teda mohli vidět, udělala jsem se z toho tady tohleto nádhernou smoothie bowl s tou domácí granolou, kterou jsem vám tady taky ukazovala. Takže let's see. By nebylo moje jídlo bez Edovo chlupu? Njam.
Mňam. Jak asi můžete vidět, tak já už jsem opět převlíknutá do sportovního oblečení. A je to teda proto, protože akorát vyjíždím na lekci od Klárky Pokorný, jenom zase na yoga gang lekci, jako teďka chodím každý pondělí. Určitě pokud na tím přemýšlíte, tak vám to strašně moc doporučuji, protože mě to neuvěřitelně baví a vůbec to není žádná nudná yoga, kdybyste se pomalu ani nezapotili, je to fakt největší makačka, takže doufám, že jsem to dneska nepřehnala s tím spinningem, aby jsem to aspoň trošku zvládala. Mám na sobě nový outfit, já půjdu takhle, ať holí vidíte. Mám na sobě tenhle krásný nový outfit, který mám z Actinu, od kterého mi dneska právě přišel ten balíček a jsem hrozně ráda, že se konečně může zjít něco hezký na to, jak si přešel holky tam vždycky tak hezký outfity a já tam vždycky přijdu úplně. Takže dneska budu taky queen. Nicméně, já jsem si řekla, že bych možná už tady mohla ukončit ten vlog, protože si myslím, že už teďka bude hodně dlouhý. Já doufám, že vás bavilo, doufám, že jste rádi, že jste Honzu konečně poznali. Doufám, že se vám líbily moje recepty s Goodlockem a já se budu moc těšit zase u dalšího videa. Mějte se krásně a pa pa!